A potom on všimže, že holce nešto celé úpa. Lieca započne studij skutnej medicíny hižo 1. novembra. Zvierite si o to? No ja to jsem se sapšil, my lepšiny, tam Němci, also bez podpíry na žampat. A potom jsme tež měli jenom seminargruppenchef, no. Ten je potom do Brna jel tam a to se so tam započal najprej smeč. A što je kad to 1. novembra bola na započenie ze so dávno studium přeco po názemských víkách 1. oktobra. To zajímavé běže za ten docent, když běže za náš listnik zamovité, tu ještě běže tež prezident Českokolesovského zjazka, z toho jsem já pomýval, dneska tykus lepšine. A tepa su pon prali, also my můžeme započet s tím studium, a oni budou nám dát poskytnout konzultace. Te konzultace to bylo potom ještě čítané v němské řeči.